Rok 1989 a sametová revoluce v Československu, to je naše dnešní téma. A nebo jak ji nazývají Slováci, něžná revolúcia. A přitom začátek roku 1989 rozhodně něžný nebyl. Již v lednu od 15. do 21. připomínali opoziční skupiny v čele s Chartou 77 20. výročí smrti studenta Jana Palacha, který se upálil na protest proti apatii společnosti po okupaci vojsky Varšavské smlouvy. Ta ostatně byla v Československu stále přítomna. Demonstranti se scházeli na Václavském náměstí, kde je pohotovostní pluk veřejné bezpečnosti rozháněl vodními děly a část opozičních vůdců byla také zatčena. Jedním z nich byl i Václav Havel. Za položení kytice k pomníku svatého Václava, symbolu tradice a svobody, byl odsouzen na 5 měsíců. Komunistický režim se perzekucí opozice bránil, i když ze zpětného pohledu vidíme, že to byly spíše smrtelné křeče již neudržitelné situace. Od okupace v roce 1968, která zastavila pokus reformních komunistů o jiný socialismus, bylo Československo politicky, ekonomicky i vojensky pevně v područí Kremlu. Nastoupila tuhá normalizace poměrů a vládla mu komunistická strana gerontokratických vůdců, jako byl Miloš Jakeš, Vasil Bilak či Gustáv Husák, od roku 1975 československý prezident. Opozice byla tvrdě potíraná. Přepisovaly se dějiny Československa ze správného ideologického pohledu, postihované bylo připomínání demokratického odkazu první republiky i Tomáše Garrigua Masaryka. A přitom z Moskvy v druhé polovině 80. let přichází trochu jiný hlas. K moci se dostává Michail Gorbačov, který představuje svou vizi perestrojky, přestavby. Pokouší se reformovat byrokracii i chřadnoucí ekonomiku, do jisté míry demokratizovat socialistické zřízení, vyrovnat se s hrůzným dědictvím stalinismu a také říká, že socialistické státy si mohou jít svou vlastní cestou. Což rozhodně nebyla hudba pro uši československých komunistů, kteří už po celou generaci drželi pomocí přísných restrikcí i úplatků sociální politiky zemi v zakonzervovaném stavu, na kterém nehodlali nic měnit a připravit se tak o moc. Ale při vší snaze už nemohli nevidět, že se mezi lidmi co se děje. Kromě trvajícího odporu disentu se ve stále větších vrstvách obyvatelstva šířila nespokojenost s režimem nejen politicky, ale také ekonomicky a v tom, co bylo dostupné lidem za železnou oponou. Srovnání se sousedními západními zeměmi bylo propastné. Omezeně s pomalým uvolňováním cestování to bylo možné vidět i na vlastní oči. Nejen v pohraničí se dalo sledovat zahraniční, hlavně západoněmecké a rakouské televizní a rozhlasové vysílání. A v průběhu roku 1989 bylo dokonce vypnuto rušení dosud zakázaného vysílání Hlasu Ameriky a Svobodné Evropy v češtině. A situace se měnila i v Polsku a Maďarsku, kde od začátku roku docházelo k jednání o politické změně směrem k demokracii. Podle slavné písničky Franka Sinatry My Way byl tento přístup nazván západními novináři Sinatrova doktrína. U nás se postupně probouzí občanská společnost, opozice i kritika od známých osobností. Například herec Miloš Kopecký na 4. sjezdu československých dramatických umělců 4. května 1987 překvapivě vystoupil s ostrou kritikou normalizační politiky. V lednu 1988 katolický aktivista Augustín Navrátil napsal petici požadující odluku církve od státu a obnovu náboženských svobod, kterou podepsalo 600 000 lidí. V červnu 1989 je publikována petice Několik vět, žádající dodržování lidských a politických práv v duchu Helsinek, včetně propuštění politických vězňů,
umožnění činnosti nezávislých iniciativ, zrušení cenzury a politické manipulace sdělovacích prostředků, respektování požadavků věřících a zahájení diskuse o období 50. let a pražském jaru 1968. Podepisovali ji i známé osobnosti a herecké či popové hvězdy. A z druhé strany se mezi lidmi šířil na videokazetách tajně kopírovaný, ukňouraný projev generálního tajemníka ÚVKSČ Miloše Jakeše o tom, že jsme jako kůl v plotě, který se dostal také na západ a byl hojně propírán na Hlasu Ameriky a Svobodné Evropě. A v průběhu léta 1989 pracovníci státní bezpečnosti dospěli k závěru, že opozičním náladám je nakloněna většina obyvatelstva. Režim sice započal jakési částečné snahy o reformy, ale reformátoři tvořili ve straně spíše malé ostrůvky. Ideologický tajemník Fojtík prohlásil: opozici se již nebude ustupovat. A jestli si studenti myslí, že uspořádají 21. srpna nebo někdy jindy nějaké masové demonstrace, může se jim taky stát, že je rozeženou policajti na koních, jako to udělala britská policie se studentskou demonstrací u Downing Street. Ale mnozí si samozřejmě uvědomovali, že jejich dny jsou sečteny. Poradce předsedy vlády Ladislava Adamce řekl: na jaře 1989 se nevedl zápas o to, zda se byrokratický režim podaří udržet, ale o to, jakým způsobem odejde ze scény. Zda v potocích krve nebo dohodami u kulatého stolu. Aktivity opozice i odpor do této chvíle loajálních složek společnosti dále sílily. A jen kus za českými hranicemi byl donucen abdikovat východoněmecký generální tajemník tamní státostrany Erich Honecker a 9. listopadu padl jeden z nejvýraznějších a také nejvíc nenáviděný symbol rozděleného světa – Berlínská zeď. Starý muž na hradě, Husák, si na jednom z posledních zasedání předsednictva strany zoufal. Vy nevidíte, že kolem nás to všetko jde do hajzlu? Robte niečo! No a to, čo išlo do hajzlu, se vystupňovalo v Bratislavě, kde 16. listopadu studenti vysokých škol uskutečnili pokojný průvod k budově ministerstva školství a tam odevzdali petici, v níž mimo jiné požadovali diskusi o aktuálních politických otázkách a hodnocení událostí let 1968-69. A 17. listopadu měla studentská demonstrace v Praze připomenout 50. výročí uzavření vysokých škol nacisty a smrt Jana Opletala. Demonstranty skandující "Máme holé ruce" obklíčil kordon a mnozí byli brutálně zbyti. Tím se protrhla hráz, následovaly stávky, ke kterým se přidávalo i dělnictvo a další demonstrace zaplnily Václavské náměstí. V průběhu týdne od 20. listopadu 1989 začala probíhat jednání zástupců Občanského fóra a Veřejnosti proti násilí s předsedou vlády Ladislavem Adamcem, které zprostředkovala iniciativa Most. OF a VPN posléze předložilo své hlavní požadavky: demisi vlády, zrušení vedoucí úlohy komunistické strany, abdikaci prezidenta Husáka a propuštění politických vězňů. Muž v čele Občanského fóra Václav Havel veřejně žádal vyhlášení svobodných voleb v přímém přenosu československé televize, nad kterou už režim také ztratil kontrolu. A den poté, 25. listopadu, proběhla na Letenské pláni za účasti 3/4 milionu lidí největší demonstrace. A v pondělí 27. listopadu se konala generální stávka, nebo lépe řečeno referendum o budoucnosti komunistické strany s hesly jako konec vlády jedné strany nebo svobodné volby. 10. prosince abdikoval Gustáv Husák a 29. prosince byl ještě komunistickým federálním shromážděním zvolen prezidentem Václav Havel, který ještě před několika měsíci seděl coby politický vězeň na Rozini. Ledy se hnuly.
Byla však ještě potřeba spousta práce, aby se společnost dala na cestu k demokracii. A tímhle plakátem, který připomíná masarykovskou demokratickou tradici, zvalo Občanské fórum k prvním svobodným volbám po 44 letech. Proběhly v červnu 1990 a zúčastnilo se jich 96,79% oprávněných voličů.